Brodě. O čem ten podcast asi bude? V Brodě. V Brodě. Havlíčkově. V Německém. Jo, tak my budeme v Německém Brodě. Víte, že si to objednali a že asi nás poženou? Ne, já bych položil takovou tu jako zákeřnou otázku. Víte, která osobnost se pohybuje někde mezi Ivanem Hlinkou a Danielem Landou? Já se to bojím domyslet. Je to Karel Havlíček Borovský. Tak si pak řekneme, jak no, řekneme to dokázal. Si, jak to dokázal. Tady je Michal Stehlík. A tady je Martin Graman. Havlíčku. Boženo. Já lid nebouřím. Já jej poučoval. Vlastně chci být spíš spisovatel než redaktor. Českými novinami chcete uživit rodinu. A pravdu? Ty páni tam neradí slyšej. Ale za to dobrý český člověk, ten čeká na každý slovo našeho Havlíčka. Odkud vzal? Zkouším žáky jméno Raků z počátek? Od Raků, neb oni taky chodí pořád na zpátek. Přijdete na schůzi do svatého saských lázní. Proč to musela dávat veřejnou schůzi? Paříži to dělali zrovna tak. Takovými veřejnými shromážděními tam začala revoluce. My si nemůžeme revoluci dovolit, nejsme na ní připraveni. Taková vláda nevážnost zasluhuje. Já to však nenapsal ze zlomyslnosti, nýbrž v tom nejlepším úmyslu. Pane redaktor, nemají chodit domů. Jsou tam klubáči. Jak to víš? Tatínek jim to zkazuje. Tatínek, jak se jmenuješ? Honzík. Honzík. Honzík Nerudu z Malé strany. Že se úředníci uplácejí, ví každý. A že se tak neděje veřejně, to je také každému známo. Rusové o ostatních národech bratrsky rozhodně nesmýšlejí. Kam mě vlastně vezete? Mám nařízeno o tom nemluvit. Při tom věčném jodlování se vůbec nedá psát. A ty výnršnice už mi lesou krkem, to je teror. Přepište dějiny! No, zkusme vypočítat, kolik Havlíčku máme. Havlíček novinář. Havlíček politik. Havlíček demokrat. Havlíček mučedník. Havlíček básník. Havlíček exulant. Havlíček realista. Havlíček liberál. Havlíček protiruský. Havlíček protislovenský. Havlíček předchůdce Masaryka. Havlíček antisemita, otazník. No, to by mohlo pomalu stačit. Nebo předchůdce komunistů, tak je konec. Počkejte, Havlíček prosazující lidové vrstvy. To je taky pravda. Havlíček disident. Havlíček na 20 koruně. Karel Havlíček ve vládě, a to byl jiný. Takže Havlíčku máme spoustu, o tom posledním bychom se nebavili. Ne. Mnohohlavý, omnipotentní Havlíček. Já bych zůstal u Karla Havlíčka Borovského, který je zajímavý. Ale který nám dneska zbyl z těch všech, co jsme jmenovali? Možná nám zbyl, proto jsem použil Ivana Hlinku s Danielem Landou, protože v roce 2005 proběhla anketa Největší Čech a Karel Havlíček se umístil na 34. místě a 33. byl hokejista Ivan Hlinka a 35. byl zpěvák Daniel Landa. Tak tam někde je Havlíček v naší téměř aktuální paměti někde v čtvrté dekádě osobností téhle země, jak to vnímám. Je to málo nebo moc? No mě překvapuje, jak je to nízko, protože většinu 20. století i druhého půlku 19. to na to nevypadalo. Havlíček byl ikona. Tak každý si ho dokázal přivlastnit po svém. Ono zase moc mučedníků z 19. století jsme neměli. On ten Havlíček martýr, Havlíček, který má symbolickou trnovou korunu na té rakvi, je vlastně ten hlavní obraz, který si nese a každý si ho půjčuje po svém. No, ale víte, že ta trnová koruna v tom policejním spise není o tom pohřbu. No tak hlavně jako historici, kteří by museli říct, byla tam nebo nebyla, bychom museli říct, že asi nebyla. Asi nebyla, no. Ale Božena Němcová o ní píše v jednom dopise, že by se tam hodila. Reálně mu do té rakve dala kytku mučenek. Mučedníkovi jiná mučednice dává trnovou korunu, to se ujíme. Je to silné. Já jsem nedávno četl článek v Revue A2, která se věnovala Havlíčkovi. A Matěj Metelec tam přirovnal Havlíčka, nevím, jestli tato generace to bude znát, k Janis Joplin, Jimu Morrisonovi a Jimi Hendrixovi. V čem jsou si podobní? On moc nespíval. No, on ho nazval Havlíčka rockstar české publicistiky poloviny 19. století ve smyslu, podívejte se na něj, umřel v nějakých 35, veřejně aktivní byl sotva 6 let, tak aby byl vidět, možná 7. To je typický znak jako těch rockstar 60. let, které umřou v těch symbolických 23 teda. Ale vlastně srovnal to pro mě naprosto překvapivě. No ale ono to vlastně takový překvapení není, když se podíváte, jak ten Havlíček, když se vrátí z toho Ruska, je mu 24, což pro mladší v publiku může být inspirace, jak se uvést do veřejného prostoru,
Tak on v těch 24, když z toho Ruska přijede, tak on to i píše sem do německého Brodu v dopise své tehdejší dívce, že teď něco provedu, aby si mě všimli. A tento neznámý Havlíček zaútočí na jinou rockstar té doby, a to na Josefa Kajetána Tyla. My dneska všechny máme takové mramorové, ale tehdy si je holky věšely nad postel. To zaútočil na Elvise Presleyho své doby. Tak. Till byl ikona a modla mladých vlastenek a vydal prózu Poslední Čech. A Havlíček to skritizoval takovým způsobem, že nejdřív to vypadalo, že budou být Havlíčka a pak byli Tyla. A tak Havlíček se hlavně projevil jako kritik, to jsme ještě neřekli. Havlíček je kritický, byť zůstaneme ještě potom u toho, že je trošku nacionálně kritický, to je druhá věc. Ale já jsem si vypsal konec jednoho epigramu, kdy on útočí na takové ty literáty a básníky, kteří hlavně, že píší česky o lásce k naší české vlasti a k té naší kotlině a k těm luhům a hájům. A on končí ten svůj epigram: má-li však mít z vaší lásky vlast zisku, nedávejte písně své do tisku. Kde je to kritika toho, že nestačí to ptát jako hezky o těch Češích, ale že to musí mít nějakou kvalitu. A to je Havlíček. Konec konců, ono to je i v té kritice Tyla. Tam je ta slavná věta, že kežby nám pánbu to vlastenčení z huby do rukou v razeti už ráčil, že jo. To, když vidíte právě zmiňovaného Daniela Landu, jak se v letošním výročním roce fotí na Olšanském hřbitově před hrobkou Karla Havlíčka a říká, to byl ten vlastenec, jako my jsme dneska vlastenci, tak nevím, co by mu na to Karel Havlíček teda řekl. Tak já myslím, že ve svých 24 letech by to bylo docela ostré a na druhou stranu mě to fascinuje. Já jsem ve 24 letech nebyl schopen napsat recenzi tohoto typu, která by vstoupila do veřejného prostoru. No hlavně on pak, že po té, co se Till, což taky na to se připravte, když zaútočíte na modlu, která je ještě k tomu starší než vy, tak Till se ohradil stylem, jako tady nějaký neznámý Havlíček mladý mi něco nebude říkat, to prostě urážka věkem, čímž si nepomohl. A Havlíček kontroval statí o kritice, což nevím, jestli ve 24 byste napsal, já ne. Rozhodně ne, ale proto říkám, že to byl vrcholný kritik. Nevždy trefil, jako každý kritik, nemusíte vždycky trefit, ale každopádně se zjevuje kolem toho roku 1845. Poslední Čech vychází 1844 a 45. ho Havlíček v uvozovkách napálí. Ale on třeba v těch svých recenzích jako útočil bez negativních uvozovek docela často ze svého okolí. A hned další rok zaútočil na České listy Siegfrieda Kappera, což byl židovský spisovatel, který napsal české básně. A proto jsem dával k tomu antisemitismu Havlíčka otazník, protože Havlíček tehdy řekne tezi, Židé se musí rozhodnout, buď budou Židy, nebo Čechy. A nejde ani tak o ten jazyk, a dokonce ani nejde o náboženství, ale o ten národ. A proto se mu přičítá takové implicitní jako zahlížení na ten židovský element. No a pak přijde rok 1848, přijdou barikády, přijde revoluce a mnozí jako mladý Frič, tak by prostě strašně chtěli vybojovat a krví podlít tu národní věc. Je to Havlíček, kdo s Palackým říká, tak se uklidníme, ne, a počkáme, vymyslíme nějakou politickou strategii. Budeme realisté a ti mladí revolucionáři ho opravdu v tu chvíli jako nemají rádi. Samozřejmě paradoxně za 10 let to budou ti mladí revolucionáři, kteří z něho udělají tu ikonu, ale to už je Havlíček po smrti. Potom. Tak hlavně on prostě mluví dokonce o avanturistech, prostě ano. O lidech, kteří nemají politický přehled a když prostě vezmou flinty a naběhnou na barikádu, že tím nic nezískají a oni tím nic nezískají. Nemohli. To je ta věta, nejdřív má být program a pak až revoluce. A tak zároveň, když už jsme byli u toho Ivana Hlinky, Daniela Landy, Jima Morrisona, Janis Joplin, tak víte, že Havlíček je podobný i nám. Jo, no, určitě, přepište dějiny, jednoznačně. V čem? No, on je totiž geniální popularizátor. On prostě vezme Palackého politický program a dokáže ho napsat do novin tak, že ho lidé čtou. A to je nesmírná schopnost novináře. Ale to je nám jenom podobný, protože on je geniální. To nám my jsme jenom populátoři. Je to tak. Ale buďme ještě u toho slovanstva. Mně se, ne, že by se mi to líbilo, ale v posledních 10-5 letech slyšíme o tom velkoslovanstve, o tom, jak jsme součástí toho slovanstva, když chtějí některé naše extremistické strany, nebo jim se to nazvat, říct, že patříme spíše na východ, tak použijí 19. století, použijí slovanstvo. Použijí Havlíčka. A Havlíček tam byl rok a půl.
A co si odnesl, když přijel zpátky? No, on z toho Ruska krásně píše, že sem do Ruska jsem neměl jet já, ale Kolár, který si tady měl podívat, co to opěvuje v těch Čechách, co to chválí, protože to, co v Rusku viděl, aspoň z té poměrně krátké exkurze, tak mu bohatě stačilo k tomu, aby pochopil, že žádné panslovanství není možné, že nejsme stejné národy a nemáme stejnou kulturu. Tak hlavně viděl v realitě ruskou despocii. Ono jako vzývat slovanský jazyk, jak si všichni rozumíme, a nevidět to, že tam vládne někdo dnešním slovem nedemokratický, to je eufemismus dobový, ale opravdu despota, tak řekl, my se tady přimykáme v literatuře k ruskému dubisku, jak jsme prostě Slované, ale podívejte se, co dělají v realitě. To jsou ty sny versus reálná politika. No, ale tady je hezká linka, na kterou pak naváže Masaryk ve svém kriticismu k Rusku a pokračují mnozí další ve 20. století, ale pořád se k tomu panslavismu vlastně mají tendenci jiní vracet. Tento boj neskončil, tohle. Ne, tak ta dvojkolejnost tady je pořád. Slovana rovná se Rusa, rovná se kamaráda, prostě to můžete číst na lesk, který se dobře. A přitom je to vlastně jenom politická koncepce Ruska z druhé poloviny 19. století, kde to udělali čistě pragmaticky, když nemůžeme vojensky obsadit tu část Evropy, kterou bychom rádi, tak ji budeme rozvolňovat tím, že budeme rozbíjet jejich strany uvnitř a někteří tam budou věřit na slovanstvo a někteří na západ a nikdy se neschodnou a to nám bude vyhovovat. Mně se ještě u Havlíčka líbí, že on to teda bere šmahem a on se vlastně svým způsobem kriticky vyjadřuje i k Polákům, kteří jsou na tom špatně v tom 19. století. Tak oni nejsou. Oni ne, jako stát nejsou. Oni tak. Jsou, ale jako stát nejsou. A kdykoliv povstanou proti Rusku, tak prostě dostanou za uši v takovým jako fakt krvavým způsobem. Ale takovou přenesenou metaforou Havlíček nazývá Rusy se svázanýma rukama. Protože trošku kritizuje jejich politiku směrem zase na východ vůči Ukrajině, vůči Rusínům, vůči Bělorusku, bychom řekli dneska, že i to Velkopolsko v tom budoucím pojetí, což můžeme vidět ve 20. století teda hodně, má trošku negativních konotací v sobě. Že ty velké národy, které se zaklínají tím slovanstvím, ne vždycky jsou jako fajn. Stejně vždycky, když k svým studentům vyprávím o Havlíčkovi v novinářských jaksi přednáškách, tak říkám, když máte dojem, že máte spoustu času, tak s tím nepočítejte, protože Havlíček založil české novinářství a do dneška se k němu odkazujeme a konference tady konáme a podobně. A on tu žurnalistiku dělal reálně 5,5 roku. To je 5,5 roku, kdy píše. Zbytek do novin, pak teda v Brixenu píše Lávru a podobné věci. Ale nepíše už do novin. Ten žurnalistický výkon, to je 5,5 roku a všichni na to pak odkazují. To je výkon, který se jen tak nevidí. Konec konců zemřel před 35, několik let byl v exilu a taky ještě musel stihnout být dítě, že? No tak to máte opravdu těch 6 let, té rockstar, která prostě začne tak psát a potom už umírá v roce 1856. A ještě se vrátím k těm Slovanům. I Havlíček byl nekonzistentní, abychom nedělali jako tu hvězdu z někoho. On je kritický k Rusku, je kritický k Polsku nebo k Polákům, Polsko neexistovalo, ale když si Slováci rozhodnou kodifikovat vlastní jazyk a když si řeknou, my jsme samostatný národ, my Slováci, tak Havlíček velmi jako svým způsobem, to nebylo ani kritické, to bylo ironické, píše, že pánové Hurban a Štúr, tito, budu téměř citovat, marní a nepatrní lidé, tož je teda hodně zahlíživé, se rozhodli odtrhnout Slovensko od nás ostatních. A na to naváže Masaryk? Ve smyslu, podívejte se, už Havlíček psal, že jsme vlastně jako jedno a že oni to udělali chybně, jenom tady máme jiný konstrukt jako Čechoslováku. Takže na jednu stranu je to kritika ruská a polská, a na druhou stranu, což někteří, jako třeba ve své stati Ondřej Slačálek, nazývá Velkočesko, což bychom o tom mohli hezky diskutovat, jestli to nejsou přehnané teze, ale vůči těm Slovákům se Havlíček stejně jako Rieger chová ve smyslu výkřiku, proč jste se odtrhli, už v té polovině 19. století. No a pak přichází to 20., když jsme u toho Masaryka, které s tím Havlíčkem jako opravdu nepěkně zatočím. Já vždycky, jsme si to už jednou ukazovali, kdy se novinový Štoček, ano, které mělo leckterá redakce, včetně Rudého práva, protože prostě Havlíčka několikrát za rok potřebovali. Museli ho několikrát za rok strčit do novin a otisknout a přihlásit se k němu a teď to začne lítat v tom politickém tisku zvesela, protože se k němu přihlásí jak socialisté, tak komunisté, tak pravičáci, tak sokolové. Jak se to povede takové rockstar, že si s ní jako všichni jako vystačí? No tak ono to má své jako logické začátky. Jako ve svém nejplodnějším období, myslím literárním, Masaryk píše v jednom období Jana Husa, Českou otázku, naši nynější krizi i Havlíčka. Mnozí to nazývají to jako nejslabším spisem z té doby dokonce.
ale on z něj udělá toho realistu a pak ta první republika, která hledá své liberální kořeny, z něj udělá toho prvního liberála a teď se k němu vztáhne. Tak to o Masarykovi bylo známo, že ty dějiny si rád přizpůsobil své politické koncepci. Tak u Masaryka to byl konstrukt a pak teprve dějiny, jak tak říkal Pekař, my neobdivujeme Masarykovu metodu, neboť není historická. On si tak ty dějiny poskládal, jak studentům říkám zjednodušeně, začneme Petrem Helčickým, budeme pokračovat Komenským, pak možná dojdeme do 19. století k Havlíčkovi, no a pak je tam teď jak u Cimrmana, no a na konci já se jmenuji Masaryk. Takže myslím, že to je ten koncept českých dějin. No a potom, co ty lidové vrstvy za komunismu? Zdeněk Nejedlý, Havlíček jako ten ochránce, anebo je to ten buržoa? No jak to chcete narobovat na lidové vrstvy? On toho moc jako lidového v něm nebylo. To není dobové. Tak je to radikál, tak je to revolucionář. Konec konců v té ukázce byly záběry z filmu Revoluční rok 1848, který ten film je reálně z roku 1949, Krška a Vávra. A ten film je celý o tom, jak dělníci v roce 1848 prostě ve fabrikách v Praze se bouří a jak dělají tu revoluci. A je tam ta socialistická linka, což taky není úplně dobové, že by Ringhofer bylo hlavní téma revoluce roku 1848. No. Ale zase je moc hezké, že komunisté si ho přivlastní v 50. letech, to je ten revoluční Havlíček. A ve chvíli, kdy tady máte chartu 77 a vychází třeba v exilu Havlíčkův životopis, tak on má v názvu CK disident Havlíček, že se použije to disidentství, že najednou je to ten symbol toho exulanta. Takže vy během 50 let si ho použijete pro rudou stranu a pak během stejných 50 let si ho použijete pro disent jako druhé strany a Havlíček je pořád jako použitelný. Tak konec konců v disentu se hrála hra o pohřbívání v Čechách a tamto téma havlíčkovské a Boženy Němcové a podobně se jako masivně připomínalo. Oni se k tomu hlásili. Tak to byla hra bytového divadla vlastně Chramostové, kde se Havlíček zase objevuje jako jeden z těch momentů nehledě na pobrukování hudky Havlíčku Havlé, paragraf Šavlé a je to ten Havel nebo Havlíček, Václav Havel, je to zase to spojování toho vězně režimu. A zase je to Havlíček, on si prostě nemůže pomoct od toho 18. roku přes 48. přes 68. až téměř 89. Jsou to příklady Havlíčkem, ale kde je ten Havlíček? No to mě napadá celou dobu, četli ho vůbec? Tak četli něco. Já si myslím, že Havlíčka moc třeba v těch novinových věcech nečetli, tam se ty epigramy jedou. Jeden z novinářů říká, no historici baroka to mají prostě těžký, aby nám vysvětlili, že baroko v našich dějinách není nějaké temné období, že to nejsi 300 let úpění, že je tady krásná krajina, že baroko je prostě opravdu něco s náma. A když to všechno vysvětlíte v mnoha hodinových přednáškách, tak si pak přečtete epigram českých knížek hubitelé lítí, plesnivina, moly, jezoviti. A skončíte u toho, jak Koniáš pálí ty knihy. Stačí hrozně málo a to Havlíčkovo zjednodušení je mnohem silnější než nějaký rozum. No to máme ze školy v hlavě, tenhle epigram, ten nás učili. Ten jsem si dokonce vybavil, než jsem si ho napsal jako z paměti bez hledání, protože my v 80. letech jsme si to rozhodně učit museli. No ale pořád ten Havlíček mi tam nějak mizí. Těch 6 let té činnosti. Je to teda politik nebo je to novinář? Vy jste co se týče jeho médií. Tak novináři se k němu hlásí rádi, ale otázka je, jestli ho četli. Já mám z Peroutkovy pozůstalosti z New Yorku hezký jako svazky Slovana a Národních listů, kdy to v Americe si vydali krajané a jsou to takovýhle bychle. A Peroutka si to, když rušili knihovnu, tak si to vzal domů, protože z něho tak často citoval, že to chtěl mít po ruce. Takže jako byli novináři, kteří na to navazovali a četli si to. Ale pochybuju, že dneska někdo z českých novinářů čte Havlíčka, teda bych se dozdivil. Tak možná je to proto ten výraz toho 34. místa, kdyby byl největší Čech dneska, jestli by nám nespadl do 6. desítky. Ale tak historické postavy posuzujeme těchto žebrících divně. A s tím politikem to má Emanuel Chaloupný přece v svém spisku o národní povaze české, kdy říká, jak ti Češi vždycky se jako natchnou, nastane to předjímání, ta anticipace, tohle bude výborný, tohle bude velký, rozjedeme a teď změníme svět, reformaci, změníme svět, jsme best in covid a cokoliv si vymyslíte a nejsametovější revolucionáři. A nejlepší rozdělení republiky. Tak, přesně, tam se vraždili na jihu Evropy, my jsme to vzali mírově. Všechno se vychválíme a pak během chvilky řekneme, no tak on to nemělo pravdu. A zatímco na jaře šijeme roušky, tak na podzim už odmítáme nosit, protože to nemá žádný význam, vlastně je to blbost. A jako propadneme té depresi strašně rychle a rozjedeme reformaci v Evropě, ale reformují se jiné státy nebo jiné národy, jiné společenství, ne my.
A on tam říká, to ovadnutí toho výkonu je tak strašně rychlé, že třeba Palacký s Havlíčkem byli jenom krok od toho, aby dokázali v těch 40. letech tu svoji politiku přetavit v nějaký jako reálný výsledek, ale... A nic. A nic, no. Prostě jako zvadli. Ale tak já myslím, že zrovna v tomhle za to úplně nemohli. Radikálové šli do vězení, liberálové a realisté stichli a konzervativci zatleskali. Já myslím, že ta revoluce měla trošku jako jinou sílu. Ano, v téhle zemi je dobré být pesimistou, to vám to vždycky vyjde. No ne, ale to je zpátky k tomu být realistou. Radši to nazvete takhle a je to jako fajn. To je ta revoluce srdce a rozumu, nikoli v těch barikád. To je to, co třeba i Masaryk říkal, počkejte, žádnou velkou revoluci musíme těmi drobnými krůčky a ono to jednou vyjde, ale musela přijít válka. Ne drobnými krůčky, musela přijít radikální situace. Takže co nám z toho Havlíčka dneska zbylo? Král Lavra? Křest svatého Vladimíra? Ne, to nikdo nečet už. No počkejte, ale Havlíček a víra, to je obrovské téma. Jo. Seminarista. A pro koho? No pro mě. Jo, takhle. Jako ten člověk, který chce se stát knězem a narazí na instituci a je v něm dokonalá metafora vztahu Čechů k víře. On prostě hluboce věří, já věřím, že věřil, ale jakmile narazí na instituci, tak v podstatě z ní nejen, že odejde z toho semináře. No ale to by bylo živý do dneška. No jasně. Tady je spousta lidí, kteří věří, ale když vidí církev, tak se křižují. Což je dobré chování. Tedy. Ale já proto říkám, že je to dobrá metafora. Havlíček je dobrá metafora na náš tah církvím. My sice počkám si na sčítání lidu, až se zjistí, kolik lidí se přihlásilo k čemu. Ale Češi nejsou nevěřící národ, oni jsou nevěřící v instituce, které garantují tu víru. A to je Havlíček. Při posledním sčítání tady bylo víc rytířů Jedi než evangelíků, mám dojem. Tak se trošku bál, jak to dopadlo. Možná husitu, evangelíky bych jako... No, husitu. Ne, ale jako křest svatého Vladimíra, to spojení trůnu a oltáře, což bylo kritizováno třeba v 18. roce. Ostatně Havlíček se nám takhle někde vzadu vrátí za mě i ve strhávání mariánského sloupu, to je ten trůn a oltář, a teď to strhneme, protože to jsou ty Habsburkové. To je velmi silné téma. Já bych Havlíčka nepodceňoval i v tom odkazu, jak se chováme sami ke své duši. Byť to zní tak jako metafyzicky. Takže nám zbylo co? Lávra a Havlíčková cena pro mladé novináře? No ale dokud máme Havlíčkův brod, nazvaný tuším 5. května 1945 Havlíčkovým místo německým, tak Havlíčka ve veřejném prostoru máme stále. Tak máme, ty sochy taky ještě stojí, ale číst by se to mohlo. Jestli to neříkám mělo, všimněte si. Ano, mohlo. Já bych u toho zůstal.